A tak já bych ráda začala pozitivně. Mám otázku na každého ze speakerů. Co se vám v loňském roce povedlo? Ať už v oblasti investic, anebo obecně. Tak kdo máte chuť začít? Podělit se. Emilia se směje, tak Emilio. Ďakujem za slovo, dobrý deň. Mne, čo sa podarilo minulý rok, je vlastne naštartovať nový private equity fond, ktorý som pripravovala už nejaký mesiac. A práve koncom roka 27. prosince sme získali investíciu od Európskeho investičného fondu vo výške 20 miliónov eur. Takže to bol obrovský taký milník k tomu, pretože chceme rejznúť fond, ktorý bude nadväzovať na Espira Investments, bude sa volať Everita Capital a chceme rejznúť 40 miliónov eur a z toho 20 miliónov sme medzi sviatkami podpísali, takže to bol ako úžasný vianočný dárek. Tak to gratuluju. Evo, co se povedlo tobě? Máme tady potíže s mikrofonem. Ďakujem. Jak z Bridget Jones, že? Áno. Tak čo sa mne podarilo minulý rok? Minulý rok bol výborný na investície. Čiže kto nebol zainvestovaný, môže lutovať. Teraz je šanca. Výnosy za posledných 6 mesiacov trošku splasli. Možno pôjdeme ešte viacej dole, čiže ona je dobrá šanca začať. Takže ja som spokojná, čo sa týka investícií za minulý rok a čo ma veľmi teší, je, že sa nám podarilo dostať do viacerých škôl, čo sa týka finančného vzdelávania detí a rozšírili sme teda náš program, by som povedala, že o 100%. Samozrejme záleží, z akého čísla rastiete, hej, z 1 na 2 je rovno 100%, takže ale je to perfektný začiatok a veľmi sa nám aj v tejto oblasti darí, takže to ma veľmi teší. Markéto, co se povedlo vám? Dobrý den, ještě jednou a děkuji za pozvání. Já jsem svojí výkonností loni kopírovala trhy, takže to bylo velice dobrý. Takže... A vy máte ty ETFK, který jsme si tady jsme začali. ETFK. Uvidíme letos, ale tak Evropě se třeba bude dařit dál. A co se týká našeho podcastu, který se věnuje investicím a financím, tak tam myslím, že se nám docela dařilo taky. Podařilo se nám vybudovat takovou hrozně sympatickou komunitu lidí, kteří jsou víceméně začínající investoři. Podařilo se nám je dávat dohromady na takových akcích, které pořádáme face to face a vlastně je hrozně hezký pozorovat ty diskuze, debatní kroužky a možná třeba už i kamarádství, které tam vznikají. To zní úžasně a doufáme, že něco podobného vznikne třeba i tady v sále po tomto panelu. Terezo, co vám se povedlo v loňském roce? Mně taky asi v práci se nám daří, náš web roste, tak to je fajn. A co se týče investic, tak nejvíce kolem té volby Donalda Trumpa trhy byly úplně zality optimismem, jakože tam prostě ty následující týdny, jako to bylo hrozný výtah nahoru pro technologické akcie i kryptoměny. A lidi jako já, kteří dlouho krváceli, tak se zahojili, když teda to stihli prodat včas, protože pak se ta křivka zase otočila dolů. Takže tohle bylo tak na půl. Kdo si pamatujete Terezu z loňských panelů, tak Tereza je fanoušek krypta a někdo se mě ptal před tady tím panelem nebo před Equal Pay Day, jestli se budu ptát na krypto, tak rozhodně budu, tak vyčkejte. A Dagmar, co vám se podařilo v loňském roce? Tak, dobré odpoledne také ode mě. Z očí Allianz pojišťovny se nám loni podařilo vypořádat se s obrovskou živelnou katastrofou v podobě povodní na Moravě. Nahlášeno jsme měli více než 16 000 pojistných událostí a v tuto chvíli jich máme více než 85% vypořádaných. Ta pomoc ze strany Allianz proběhla velmi rychle na místě a jenom pro srovnání s rokem 2021, kde proběhlo tornádo na Horonínsku, tak tehdy těch pojistných událostí bylo jenom 7500. Takže ty škody byly opravdu obrovské a snažili jsme se klientům maximálně pomoci. Tak to je opravdu pozitivní začátek, to mám radost. A já u Allianz ještě zůstanu, protože v září 2024 vydala Allianz Global Wealth Report, který obsahuje celou řadu zajímavých informací. A já jsem ho tak procházela, tak jsem hledala inspiraci pro ten dnešní panel a zaujalo mě, že generace baby boomers, což je generace lidí narozených po druhé světové válce, mezi lety 1946 a 64, je nejbohatší generace, která kdy žila. Zároveň se očekává, že bohatství této generace bude v následujících letech přecházet na dědice
a celkem logicky, protože ženy žijí déle než muži, tak se očekává, že budou hodně dědit ženy. A moje otázka na Emíliu, protože ta je zkušená investorka, vlastně ve světě investice pohybuje celý život. Je tedy zřejmé, že ženy budou muset umět spravovat majetek, který zdědí. Máš nějakou radu, jak se na to můžou ženy připravit už teď, dokud ještě žije ten jejich partner, po kterém budou dědit? Jo. No nie je to len partner, niekedy sú to rodičia, ktorí prenechajú majetok. A ako si vravela, 6 rokov, myslím, priemerne v Čechách sa dožívajú ženy dlhšie ako muži. To znamená, 80% žien v jednom momente sa dostane do situácie, že spravuje domáce financie. To znamená, väčšina z vás sa tomu nevyhne, takže ak máte averziu voči financiám, tak je na čase s tým niečo urobiť. A ešte ďalšiu možnú takú štatistiku, ktorá by vás mala trochu namotivovať k tomu, aby ste o tie prostriedky, ktoré zdedíte, boli schopné predať ďalej svojim potomkom, tak je štatistika, ktorá hovorí o tom, že druhá generácia príde o 70% zdedených prostriedkov a tretia dokonca až o 90%. Takže podľa mňa to vzdelávanie a tá finančná investičná gramotnosť je veľmi dôležitá a začať treba hneď. A podľa mňa také, čo je najjednoduchšie, je začať baviť sa o financiách v rámci rodiny, v rámci svojich ako najbližších, či už kolegov alebo kamarátov. Ja som vlastne zistila, že to je tie financie, osobné financie, peniaze a investovanie je v našej spoločnosti tak silná tabu téma, dokonca silnejšia údajne ako sex podľa niektorých prieskumov. Čo samozrejme nahráva tomu, že tie informácie ženy nemajú dostatočné, nie sú na to pripravené. Takže ak mám dať takú jednu veľmi rýchlu radu od boku, tak skúste sa na každej schôdzke, alebo aspoň na pár schôdzkach v týždni, ktoré absolvujete, či už sú privátne alebo pracovné s kolegami, spýtať sa ľudí, do čoho investujú, ako spravujú svoje prostriedky. Nemusíte sa rozhodnúť hneď, ale vlastne skúste si urobiť takýto malý prieskum, aby ste sa zorientovali, ako čo kto robí, aké podcasty počúvajú, aké weby sledujú, kde sa dá získať také tie prvé informácie, aby ste sa dostali aj teraz do nejakej komunity ľudí, ktorí sa tomu venujú a ktorých to baví. A podľa mňa, ako náhle človek nasaje trošku informácií a bude mať s kým to prebrať, prediskutovať, tak bude mať aj väčšiu odvahu urobiť nejaké prvé kroky, ak ste zatiaľ neinvestovali. Ak ste investovali, tak to je ako o level ďalej a to znamená baviť sa s ľuďmi, ktorí treba majú viacej skúseností ako vy, a nechať si poradiť, akým spôsobom možno diverzifikovať to svoje portfólio. Takže podľa mňa takéto rodinné plánovanie financií a osobné plánovanie z hľadiska toho, kam chcete smerovať, čo je ten cieľ tých peňazí, ktoré treba zdedíte alebo šporíte. Či je to vzdelávanie detí, či je to bývanie, či je to zabezpečenie do dôchodku a podobne. Takže myslím si, že netreba čakať ani jeden deň. A ja som robila takú jednu zaujímavú prednášku pre ženy ohľadom investovania s kamarátkou, ktorá pracuje 20 rokov v privátnom bankovníctve. A bola som úplne šokovaná informáciami, ktoré ona v rámci svojej prezentácie prezentovala, jak veľa dokonca majetných rodín absolútne nemajú vyriešené majetok medzi sebou. Väčšinu času manželky vôbec netušia, kde manžel tie peniaze má, koľko ich má a vôbec koľko prostriedkov tá rodina má, jak sú zabezpečení na treba vzdelávanie detí do budúcna. Až v čase, keď sa buď rozvádzajú, alebo dojde nejakému náhlemu úmrtiu, začnú riešiť tieto veci a je to najhorší čas, pretože je to emočne vypiatá situácia, sú v strese a nebudú robiť ako úplne optimálne rozhodnutia. Takže jej doporučenia boli mať vlastne prehľad a poriadok v papieroch, či už to je voči rodičom, voči manželovi, aby ste vlastne boli v komfortnej zóne, nech sa stane čokoľvek. Na rozdíl od té generace baby boomers, ale z toho reportu Allianz vypadla nepoměrně optimistická informace, že generace mileniálů, což jsou lidé narození mezi roky 81 až 96, kam se teda někteří z nás řadíme, byť škrábeme tu spodní hranici, tak vlastně těm mileniálům, byť když byli ekonomicky aktivní, tak přišlo hned několik krizí. Jedna první v roce 2000, další velká finanční krize v letech 2008-2009, potom covid, to už si všichni asi velmi dobře ještě pamatujeme, potom období vysoké inflace a z toho reportu vypadlo, že ty mileniálové na tom jsou vlastně o dost hůře než ty baby boomers. A moje otázka je na tebe, jestli si myslíš, že my, co se teda považujeme optimisticky ještě za část mileniálů, jestli máme šanci to dohnat,
Potažmo, já vím, že ty máš poměrně dobré rady i na to, co říkala Emilia, jak vlastně ženy by mohly lépe uchopit tu svoji přípravu na dědictví. Tak co je tvůj názor na to? No môj názor na to je, že nie všetkých by som hodila úplne do jedného košíka. Podľa mňa tí, ktorí pochopili tú prvú krízu, sú na tom veľmi dobré, lebo ak sa z nej poučili, tak vedeli nájsť príležitosti. Ja si stále myslím, že z každej krízy získavame ako keby novú príležitosť, kde vy viete tie peniaze nájsť a následne investovať. Čiže každá kríza z môjho pohľadu prináša príležitosti. Otázka je len, či sa my na to vieme dobre pozrieť. Čiže ja by som rozdielala tých mileniálov do dvoch skupín. Tí, ktorí to pochopili s tou prvou skúškou, nazvime to takto, a potom tí, ktorí to nepochopili možno doteraz. A tým by som odporúčila prijať situáciu, aká je. Jednoducho je to taká situácia, prestať sa nejako opúšťať a frustráciu dávať najavo, lebo s tým sa nikam nedostaneme. Čiže prijať situáciu a najlepší liek na to je podľa mňa začať konať. Na to, aby sme sa neopúšťali, keď začneme konať, tak celá tá frustrácia odíde, lebo začneme vidieť prvé výsledky. Čiže určite by som začala konať. Treba mať ako keby, že v prvom kroku treba mať rozpočet pod kontrolou. Ak ešte doteraz nie sme investične aktívni, je veľká šanca, že nemáme ani nejakú finančnú rezervu, že vôbec nevieme ako na to. Čiže v prvom kroku dať si do poriadku rozpočet, následne vytvoriť nejakú finančnú rezervu, následne začať investovať kľudne aj na začiatku cez tie ETF-ka, môže následne prejsť cez akcie. Private equity, to je už ale taký vyšší level, to by som odporúčala už, keď má človek viacej peňazí, lebo sú s tým spojené iné rizika, treba ich vedieť vyhodnotiť. Čiže šanca tam je, len treba začať čím skôr. Presne ako Emilia povedala, treba začať hneď. A to ja by som vlastne odporúčila isté aj ženám, že nečaká na to, keď sa niečo stane, lebo presne môžu byť postavené do takej situácie, v ktorej neboli nikdy predtým, je tam veľká emócia, alebo bude to teda strata partnera, alebo sa rozídu, alebo možno ešte horšia vec, že nechcú sa rozísť len preto, že sa nevedia o sebe finančne postarať a je dobre na to myslieť vopred. Tak, jak sa firmy odovzdávajú do druhej generácii nie zo dňa na deň, ale proste to je dlhodobý proces, ktorý zahrňuje prípravu toho nástupcu, tréningy, zistujú sa jeho talenty, či je vôbec na to pripravený. Toto isté by som poradila tým ženám. Začať v niečom malom, začať sa pomaličky vzdelávať. My sme včera dokonca natrčali spoločný podcast a ja hovorím, že ja veľmi rada využívam aplikáciu Mindvalley a ja hovorím, že dajte seba na prvé miesto, vzdelávajte sa a nájdite si ten čas. Ideálne takzvaná tá golden hour, kde 20 minút sa vzdelávate, 20 minút možno počúvate nejaký podcast alebo si niečo čítate a 20 minút ideálne, že si zacvičíte alebo prechádzka, ale niečo aj fyzicky s tým telom spraviť. Čiže to máte hodinu denne, kľudne stačí aj tých 20 minút na začiatku, aby to neznelo nejako veľmi náročne tá hodina. A keď toto budete robiť pravidelne, lebo konzistencia je skvelá jak v investovaní, tak aj v tomto vzdelávaní, tak určite sa tie výsledky dostavia a ja by som veľmi odporúčala presne aj komunity. Nájsť si nejakú komunitu, ktorá tej žene vyhovuje, kde hovoria jej jazykom, kde sa necíti hlúpo pri žiadnej otázke a jednoducho postupne sa vzdelávať a on aj tým, že človek začne, má prvé úspechy, tak to jeho sebavedomie sa tiež trošku zvýši a následne si vie doštudovať ďalšiu tému a ďalšiu a zrazu ste expertka a neviete ako. A určitě se nebojte dávat otázky našim speakerům, protože my vlastně v rámci Equal Pay Day a investiční zóny razíme, že žádná otázka není hloupá, takže nebojte se ptát. Dagmar, vy jste strávila řadu let v privátním bankovnictví a mě by zajímalo, jak se liší přístup klientů napříč generacemi. Jsou v tom privátním bankovnictví, mají jiné potřeby klienti, kteří jsou právě třeba baby boomers, versus mileniálové, anebo v privátním bankovnictví mileniálové nejsou? Jak to je? Tak určitě není možné házet všechny klienty do jednoho pytle, ale určitě jsou trošku rozdílné typy v chování a přístupu k investování. Baby boomers už většinou se snaží majetek spíš ochránit, protože už zajištění v tuhle chvíli většina z nich je.
A takže investují spíše do konzervativních produktů, ta jejich dynamická složka je spíš v minoritě, ale na co určitě kladou největší důraz je osobní dlouhodobý vztah s tím privátním bankéřem, kde vlastně k němu chodí pomalu jak k doktorovi a některé rozhovory se týkají investic, ale spousta těch rozhovorů vlastně probíhá úplně o něčem jiném, než jsou investice. Ale i tyhle starší klienti někdy taky se přikloní k variantě, že si trošku zaspekulují, takže i ta jejich dynamická složka v minoritě je obsažena. Za to ta mladší generace, ty už jsou otevřenější novějším produktům, alternativním produktům, různým digitálním vlastně nástrojům, ale i ty ocení vždycky konzultaci s privátním bankéřem a v podstatě si chtějí ujistit, jestli to, co třeba už si někde načetli nebo zjistili, jestli je to jako pravda. Takže myslím si, že privátní bankovnictví je hodně o osobním vztahu a dlouhodobé důvěře. Pravda je, že nevím, jestli naše generace se ještě dočká něčeho, co se nazývá důchod a myslím si, že pokud nepřitlačíme tak do poměrně agresivnějších investic nebo rizikovějších investic, tak se nebudeme mít asi ve stáří úplně dobře. A Markéto, já mám na vás otázku. Vy děláte podcast ve Vatě už od roku 2021. To je docela dlouhá doba na to, zejména říkáte, že se tam kolem vás vytvořila zajímavá komunita lidí. Vnímáte, jak se za těch 5 let změnil, ne 4 roky, jak se změnil přístup Čechů k penězům investování? Vnímáte tam nějaký trend? Mně přijde, že se to zlepšuje, ale hrozně pomalu. Četla jsem nějaký průzkum, myslím, že to bylo od Asociace pro kapitálový trhy, od AKATu. A tam mě docela překvapilo, že nějakých 40% Čechů, 4 z 10, se považují za investory, což mi přijde jako skvělý. Protože vlastně to, když se za něco považujete, tak už je to jako vlastně ten první krok. Jo. Jako říká se, že když přestáváte kouřit, někdo vám třeba nabídne cigaretu, takže máte říct, ne, já nechci, já jsem nekuřák. Tím jasně dáváte najevo, jak se definujete. Takže tenhle první krok mi přijde jako skvělej. Ale, je tam to ale, a to je ten problém, do čeho vlastně tihle 4 z těch 10 Čechů investují. Protože víme, že pořád úplně nejpopulárnější produkt je spořící účet. Ten má 75% Čechů a vlastně i ten spořící účet právě Češi považují za ten způsob investic. Takže tady je určitě ještě do čeho šlápnout. Tady je určitě ještě co zlepšovat, ale nějaký drobný posun určitě vnímám. Máme tady, děkuji moc. A vy jste mi krásně nahrála s tím spořícím účtem, Češi ještě milují termíňáky, terminovaný vklady. Pojďme někdo říct, proč vlastně tyhle typy produktů nejsou investování. Kdo si troufnete to vysvětlit? Ať trošku edukujeme. Emilia se směje, vysvětlíš nám? V čase, kedy inflácia je vyššia ako úroky na danom účte, tak vlastne tie peniaze sa devalujú, takže ich hodnota sa stráca. A tým pádom prostě ten produkt nesplňá svůj účel. Takže kdo má spořící a terminované vklady, tak není investor. Chápu to tak správně. Což vlastně, jak tady byla ta inflační vichřice během těch 2 let nedávných, jak jsme zažili, tak já jsem právě doufala, že se to vlastně hodně posune. A ono se to zlepšilo, lidi vlastně docela dost peněz z těch běžných účtů přesunuli na ty líp termínované účty, ale pořád tam nebyl ještě takový ten větší skok. No. Tereza se hlásí. Já jenom ještě bych poznamenala k tomu, že ona teďka byla taková unikátní situace, jako během posledního roku, že vlastně inflace byla nižší, než byly úroky na spořících účtech. Jo. Takže ono vlastně z nějakého pohledu bylo racionální, jako zvlášť pro lidi, co nejsou úplně jako školení investoři, to na tom spořícím účtu nechávat. Ale to je opravdu výjimečná situace, ta nastává málo kdy. A Terezo, ještě já mám na vás otázku. Zmínili jsme na začátku, že Donald Trump tady udělal takový hezký vlny. Co aktuálně řeší lidi a že trhy rostly po zvolení, teďka za poslední 2 týdny zase se všude píše, jak trhy kolabujou. Co jsou teďka aktuální témata toho ekonomického zpravodajství, kde tak vy vidíte, že ty lidi to nejvíc čtou a nejvíc je to zajímá? No to je právě u nás, byť jsme teda biznisový web, jako orientovaný vyložený na zprávy z biznesu, tak se nejvíc čte politika teďka. A i česká nebo zahraniční? No a i zahraniční politika, což dřív skoro nebylo, protože Češi jsou dost specifičtí v tom, jako čtenáři, že je nejvíc zajímají lokální témata. A v tom posledním, dejme tomu roce, jako opravdu jako vystřelil zájem o
i vlastně o geopolitiku, prostě cokoliv kolem Trumpa, cokoliv kolem Muska. Putin, to je stálice, teda ta vzrušuje Čechy mediální stálice. Už. Takže tohle a potom myslím si, že nebo jako to, co vidíme, jako ten velký vliv má AI, jako pokroky v AI jsou taky jako hodně jako sledovaná věc a důležitá. Třeba když přišla ta čínská konkurence, jako jak to srazilo to úplně prostě všechny ty akcie, které firm, co investují do AI. Byla velká vlna výprodejů, vlastně první. A když vás ještě mám a navážu na to, co říkáte, tak mě by zajímalo, respektive takhle, název našeho panelu je, jak rozinvestovat Čechy a Češky, respektive Češky a Čechy, jsme na Equal Pay Day. Jak teda ty Češky a Čechy přetransformovat víc do ekonomického zpravodajství, do finančního vzdělávání, jak je jako rozinvestovat? Máte na to nějaké rady, aby jsme teda nekonzumovali ty zprávy, které nemůžeme často ovlivnit, ale četli něco, co může nám pomoct začít investovat a připravit se na převzetí majetku. Máte nějaký tipy? Já si spíš myslím, že to je situace, že zase to bude, až budou ty úroky, když bude klesat inflace, což teď není úplně jasné, jako nemusí to tak jakoby být, ale když prostě budou úroky jako nízké a lidi uvidí, jak přicházejí o peníze, tak prostě potom je zase začnou trochu lákat jako investice. No. Teď je jako problém trošku je, že ta doba je hodně turbulentní, že jako vidí potom takový to nahoru a dolů i u klasických akcí, ale teďka, myslím, že Markéta už to naznačila, že teď se zase vrací zpátky popularita Evropy a ty evropské akcie jsou proti americkým dlouhodobě jako mnohem stabilnější, jakože prostě nemají takové výkyvy, tak třeba ty evropské akcie. Já bych možná navázala na Terezu, jestli můžu. Já nevím, jestli jako něco, co se děje s inflací, nějak ty lidi vlastně úplně donutí nebo podnítí s těma penězma něco dělat. Protože když se podíváme třeba na penzijní, prostě klasický penzijní fondy, což je fakt hodně jako populární způsob, jak si investovat na důchod tady v Česku, myslím, že tam jsou nějaký 4 miliony lidí. A z toho 2 miliony lidí jsou v těch starých fondech, jejichž výnosy jsou úplně prostě, já nevím, třeba kolem 1% a dlouhodobě jsou prostě ani nepokryjou tu inflaci. Tak bych řekla, že bychom se měli vlastně zaměřit na to, jak tady ty lidi podnítit k tomu, aby vlastně z těch fondů nějak jako šli jinam, což vlastně jde. A druhá věc, která mě k tomu napadá, když třeba srovnáme ten způsob spoření si investování na penzi, ten český, třeba s tím, jak je to v Americe, jasně tam je trošku jiný systém, ale ty Američani si vlastně spoří nebo investují v nějakých penzijních fondech neboli penzijních plánech a tyhle ty fondy v té Americe vlastně používají nebo investují ty peníze do tamních kapitálových trhů. Což je super, protože to vynáší samozřejmě mnohem víc, než tady ty státní dluhopisy, kde máme vlastně v tom penzijním spoření ty peníze my. A zároveň se tím jako podpoří ta americká ekonomika. A máte nějakou radu, co by lidi mohli dělat? Mají jít k zaměstnavateli a říct, já chci DIP, neboli dlouhodobé investiční produkt? Já myslím, že to je na politiky. To je hodně na politiky. A ti se samozřejmě trošku do toho bojí jít, protože je to hodně citlivý. Takže chtít to u voleb po politicích. Ja by som ešte doplnila, ak teda môžem. Ja by som každému odporúčala, aby sa trošku zaktívnil, si doma sadnúť, zobrať pero, papier, porozmýšľať si, koľko by tak si predstavoval na tom dôchodku mesačne, 30, 40, 50 tisíc českých korun, čokoľvek tam dáte, 5 000 eur, je to úplne jedno. To si skúste dať krát 12 a to si skúste dať krát 20. A to číslo, čo vám vyjde, budete potrebovať niekde zohnať na to, aby vy ste to na tom dôchodku mali, lebo minimálne u nás na Slovensku tiež s tým dôchodkom ja už osobne moc nepočítam a radšej sa snažím zabezpečiť sama. Ale keď uvidíte to číslo, ja si myslím, že vás vystraší dostatočne na to, aby ste sa trošku namotivovali a začali niečo robiť, lebo fakt máme ešte čas, aj my mileniáli, ešte by som to nehádzala flintu do žita. Takže čas máme aj na také tie dynamickejšie investovanie a netreba fakt čakať ani jeden deň. Fakt začnite aspoň s niečím. Emilio, ty si zvedala mikrofón. Co k tomu chceš dodat? Ja som chcela reagovať na Marketu vzhľadom na tie penzijné fondy. Ona v podstate v strednej Európe penzijné fondy z hľadiska regulácie s výnimkou asi Poľska vlastne nemôžu investovať do rizikovejších produktov. Jedným z takých produktov je napríklad aj private equity, to je oblasť, v ktorej sa pohybujem ja už 20 rokov.
A rejznúť fond v tomto regióne je veľmi náročné, pretože investori zo západnej Európy nemajú veľký apetít a zvláštne posledné roky, odkedy je vojna na Ukrajine, investovať do strednej Európy. Rejznúť peniaze od investorov v strednej Európe znamená ísť primárne za family offices a privátnymi investormi, pretože inštitúcie majú pomerne zviazané ruky, česť výnimkám, pár bank, ktoré našli nejaký spôsob, ako investovať, či už z vlastnej equity, alebo cez asset management a vlastne prostriedky klientov, ale penzijné fondy absolútne neparticipujú na tomto trhu. A je to obrovská ako nevýhoda jak pre fondy, ktoré by tu mohli vzniknúť a investovať do lokálnych malých stredných firiem, do podpory toho podnikateľského ekosystému, tak aj pre ten výnos tých penzijných fondov, ktorý by bol potom atraktívnejší pre tých konečných klientov. Takže áno, to apelovanie na tú vládu, ale myslím si, že to teraz není ani na programe dňa a ani nevidím úplne, že by to v blízkej budúcnosti bola nejaká téma. Takže myslím, že asociácia Private Equity v Čechách veľmi dlho vedie tieto rozhovory, ako zmeniť tú reguláciu, aby bola možnosť investovať do týchto fondov, ale bohužiaľ zatiaľ nebol žiaden pokrok v tomto. Když to vztáhnu na nás, vlastně běžní lidi, který chceme investovat, investujeme a potřebujeme se připravit na stáří nebo finanční svobodu, nebo jak to, ať si to kdo nazve, jak potřebuje. Padly tady evropské akcie, padly tady ETFK, to znamená ty fondy, které se obchodují na burze. Dagmar, v privátním bankovnictví, jaký jsou nejoblíbenější produkty, nebo obecně v tom, jaký jsou nejoblíbenější produkty investiční, když vezmu opravdu běžné lidi, kteří hledají, jakým způsobem zhodnotit svůj majetek? Dá se to takhle říct? Tak privátní bankovnictví v České republice, a nejenom v České republice, je vlastně nadstavba klasickým bankovním produktům, které se prodávají vlastně na retailové pobočkové síti. A ten zásadní rozdíl je, že v Česku ve většině bank vlastně vstupní investice, aby klient mohl být veden v privátním bankovnictví, je 10 milionů korun. A podle této hranice už potom vlastně ten klient má možnost i dalších produktů, které vlastně jsou i, řeknu, náročnější na částku a tu vstupní investici. Ale co bych zmínila, tak vlastně i klienti privátního bankovnictví využívají pravidelné investice, kde sice neinvestují 500 koruny nebo 1000 koruny, investují větší částky, ale i pro ně je důležitá ta pravidelnost, že to vlastně investují každý měsíc podle dohodnuté strategie a tím si vlastně to kolísání na trzích snaží minimalizovat. Takže i tohle jsou vlastně vhodné produkty pro privátní bankovnictví u nás, ale samozřejmě ty instrumenty už tady zazněly několikrát, takže privátní bankovnictví má přístup k různým korporátním dluhopisům, státním dluhopisům, ETFkám, private equity fondům, komoditám, jo, a i takové ty alternativy jako umění, to všechno vlastně je možné přes privátní banky i v Česku si dneska pořídit. Když vezmu běžné lidi, kdo z vás by poradil, do čeho investovat, protože private equity, umění, korporátní dluhopisy, to jsou všechno instrumenty, které už jsou možná spíš vhodnější pro buď instituce nebo lidi, kteří tomu rozumí. A Eva se nadechuje, takže ja by som odporúčila fakt začať s nejakými jednoduchými ETF-kami, ktoré len kopírujú nejaký index, sú väčšinou lacné, sú dostupné. Vy tu máte tiež portu, viete si to otvoriť z domu, z pohodlí domova, viete si k tomu naštudovať veľa informácií, uvidíte, či vám platforma vyhovuje, či vám ten produkt vyhovuje. Jednoducho začať s niečím kľudne maličkým a uvidíte, ako to pôjde, ale určite to pôjde dobre. Lebo najťažší krok je ten prvý začať. To je pravda. To je pravda. Já navážu na to, co říkala Markéta. Vy jste zmiňovala průzkum AKATu, neboli Asociace pro kapitálový trh v České republice, kde 4 lidi z 10 řekli, že se cítí být investorem. Ale mě překvapilo, že v tom průzkumu 30 lidí uvedlo, že nikdy neinvestovali a ani se nechystají začít, což je poměrně vysoké procento. Ale já se teda vrátím k těm 4 z 10, takže 40% lidí se cítí být investorem, což ale znamená, že 60% lidí prostě neinvestuje. Ať už, že se rozhoupává, nebo prostě nechce. Emilio, je to vysoké číslo podle tebe, nebo co myslíš?
Jak to změnit, aby to číslo jsme Jedna snížili? vec je to vnímanie a potom je tá realita, ako hovorila Markéta. Ja som videla nejaký prieskum, to bolo myslím z Českej národnej banky, kde uvádzali, že len okolo 25% Čechov je aktívnym investorom, kdežto alebo niečo medzi 25-30 a v Európe, v západnej Európe je to okolo 50% ľudí, ktorí aktívne investujú. V Amerike myslím, že bude ešte viac. Tá kultúra vlastne toho investovania je tam oveľa viacej rozvinutá ako u nás. Takže je to podľa mňa hrozne malé číslo. V Čechách údajne sedí na účtoch cez 3 miliardy českých korún. To znamená prepočteno na obyvatele, včetne detí, 300 000 na osobu, ktoré vlastne ležia na proste bežných, možno terminovaných účtoch. Takže je to ako obrovský nevyužitý potenciál, podľa mňa. Terezo, vy ale jste aktivní investorka. Vy jste v těch 40%. A v loňském i předloňském panelu jste zmiňovala, že kupujete bitcoin. Já jsem se hrozně těšila, až se na tohle zeptám, protože po zvolení Donalda Trumpa, který jednoznačně jako vyjádřil podporu kryptoměnám, tak na začátku roku 2025 bitcoin atakoval své historické rekordy. Stál kolem $100,000 za jeden bitcoin. Mimochodem, za ty 2 roky při tom prvním panelu před 2 lety, já jsem se koukala a nárůst byl o 240%. Takže to fakt jako je krásný nárůst. A mě hrozně by zajímalo, jestli jste bitcoin prodala a teda inkasovala jste ty zisky, nebo jestli ho držíte, jak to máte? Já nemám jenom bitcoin a ještě nějaký kryptoměny, nebyl to jenom bitcoin, ale on ten trh se chová dost stejně, jako, takže je to jedno. Opravdu jsem prodala za 106 000 část toho, jako takže jako trefila jsem to, ale nebyla to žádná jako genialita a nic, ale já jsem potřebovala ty peníze. Jo. Takže v tu dobu, jako jsem si říkala, že už je to docela vysoko, tak si kousek odprodám, tak tohleto jako by se mi povedlo v uvozovkách, ale zbytek tam pořád mám. A jak jste říkala, že to bylo prostě, že to bylo 18, ono to ale taky kleslo z nějakých 60 tenkrát, jo. A jako když člověk do toho investuje takhle jakoby rozloženě nebo v čase, tak sice o ty pády a nárůsty tolik nebolej, ale pořád to není jako, že bych já z 18 na 100 jako vydělala celou tady tuhletu jakoby částku, jo. To jako úplně takhle to není. A kupujete pořád ještě bitcoin, nebo teďka ne? Jo, přikupuju, protože teďka zase je to jakoby levnější. Ale jenom ještě, ona je docela změna jako v tom chápání kryptoměn od loňského roku. Protože právě ona se dost zásadně uvolňuje regulace jako vůči kryptoměnám. Vznikly také kryptoměnové fondy, které zakládají jako velké fondy nebo banky. A už je to vlastně jakoby kvazi regulované v prostředí, dá se v tom jakoby, to říct. Že prostě dostávají se na úroveň tradičních instrumentů. A ty kryptoměny už teďka mají velkou korelaci třeba s americkými technologickými akciemi, že příklad, jako investovat do Tesly nebo do Bitcoinu, jakoby je vlastně ta dynamika je podobná. Ten Bitcoin je pořád ještě trochu volatilnější, že ty nárůsty a pády jsou větší, ale jako není to už tak velký rozdíl proti technologickým akcím. Takže vlastně jakoby z těch kryptoměn se stává jakoby normální investiční aktivum postupně. Markéto, máte bitcoin? Nebo bitcoinový ETF-ko? Nemám ani bitcoin, ani bitcoinový ETF-ko. A když děláte podcasty ve Vatě, tak ptají se třeba lidi na bitcoin, nebo ty vaši posluchači spíš jsou zaměření na akcie, nemovitosti a kryptoměny moc ne? Já musím říct, že kryptoměny a bitcoin obecně je prostě jedno z témat, který ty naše posluchače skoro vůbec nezajímá. Je to asi tím, že máme úplně jiný publikum, ale prostě cokoliv natočíme o kryptoměnách, tak to není skoro vůbec sledovaný a naopak nejvíc populární jsou právě takový ty jako témata širokospektrální, buď na právě ty produkty takový konzervativnější, pak samozřejmě akcie, ale téma, který asi úplně nejvíc jede, je prostě investování jako prostředek přípravy na důchod. Tereza zmínila, že bitcoin vlastně se začíná stávat už takovým běžným aktivem, dalo by se říct. Evo, ty máš bitcoinový ETF. Jak to vidíš ty? Myslíš si, že bitcoin, potažmo teda ty bitcoinové fondy vůbec patří do portfolií lidí, nebo je to opravdu riziková investice, která by, když teda někdo chce bitcoin, tak by měl mít spíš menší část majetku? Jak to vnímáš? Ja stále zastávam taký prístup, ja to volám, že core satellite, že máte core, niečo, čo je stabilné,
čo pozostáva z takých tradičnejších nástrojov. Za mňa ideálne nástroje, ktoré sú verejne obchodované na burze, ako ten základ, a potom tie satelity, ktoré majú ako keby pomôcť tomu portfóliu k tým lepším ziskom. Ja veľmi pozitívne vnímam aj private equity veci, aj nejaké rôzne korporátne dlhopisy, keď chcete podporiť napríklad lokálne firmy. Samozrejme, tam už treba vedieť vyhodnotiť to riziko, lebo je tam už len to riziko toho emitenta. Ak on by došiel do defaultu, tak môžete mať väčší problém. Určite som pozitívna aj na zlato a ja nemám Bitcoin priamo, ale ja ho mám tiež cez formu ETF-ka. Na základe našej jednej diskusie tiež. Prosím vás, to není doporučení, aby ste kupovali vôbec nie je. A ja ani, ja som asi ten mileniál na tej spodnej hranici, nie úplne mi to dáva celé zmysel, ale som si povedala, treba vyskúšať všetko v malom rozumne, čiže veľmi maličko som si vyskúšala, samozrejme rovno mi to lúplo 15%, to som tak akože dosť nedávno kupovala, ale som v kľude, lebo viem, že aký mám horizont, viem, že mám tam priestor na dokúpenie, čiže ja to beriem ako tie satelity, ktoré mi pomôžu získať ten nadvýnos, ako keby pocukrovať to portfólio. Ale určite začiatočnému investorovi by som úplne asi neodporúčala do toho nainvestovať všetko. Ja poviem teda taký príklad čerstvý zo školy, jak učím tie deti, teda sú to 10-ročné deti, ale tiež sme tam mali tému sporenie investovanie a teda musím povedať, že oni prvé, čo sa ma pýtali, a pani učiteľka, ten Bitcoin a ako, čo to ide a čo ten Trump, a zase tam vymýšľa, akože úplne úžasní boli, tak sme si ukázali presne, čo robia trhy. A páčilo sa im investovanie, som im vysvetlila čaro zloženého úročenia. A ešte som im tak aj pomasírovala ego, že keďže toto pochopia, tak sú lepší ako, myslím, že 71% Slovákov, ktorí toto čaro nepoznajú úplne. A prišli teda domov a povedali rodičom, že tak ale to investovanie je to úplne super, ja tu mám nejaké peniažky v pokladničke, všetko chcem zainvestovať. Že prišli na ďalšiu hodinu a povedali, tak my sme to všetko zainvestovali a hovorím, kam? A oni, že do Etherea. A hovorím, no tak, dobre. Ale človek si musí zažiť i ty propady, ktoré zákonite to investovanie sebou nese. A lepšie teraz, presne z vreckového, čo není toľko peňazí, ako potom, keď to budete robiť už v dospelom veku. Takže ja hovorím všetko s mierou, a dávať pozor na diverzifikáciu a snažiť sa pochopiť riziko. Samozrejme, keď pochopíte to základné riziko, vy viete pochopiť aj to ďalšie a viete si povedať, áno, toto mi dáva zmysel, aj keď je s tým spojené väčšie riziko, ale ja dôverujem tej firme, chcem ju podporiť, nedám tam všetky peniaze, dám tam 10-20%, keby sa s tým aj niečo stalo, tak ma to až tak neotrasie. Dagmar, já často slýchám od žen, že nemají dost peněz, nebo že já jako začnu investovat, ale až něco. A v drtivé většině to jsou ženy, nebo říkají to mě ženy, které mají peníze, jenom vlastně mají nějaký předsudek možná, že na investování potřebují hodně peněz. Od kolika peněz teda se dá začít investovat, aby jsme tady trošku zbořili jeden velmi častý mýtus, nemám dost peněz na investování? Tak ano, tenhle ten mýtus určitě v minulosti tady byl, ale přirovnal bych to asi možná k létání, kde kdysi taky létat bylo něco neobvyklého a dneska lítáme všichni úplně běžně. A opravdu dneska na investování stačí pár korun. Jsou to opravdu 100 koruny, které vlastně si můžeme odkládat stranou každý měsíc, ať už formou různých pravidelných investic, nebo teďka vlastně se dají i nižší částky vkládat i do DIPu. Ale myslím si, že tam je prostě důležité hlavně začít. Nejhorší je nedělat nic a čekat, že se i o ženy někdo v budoucnu postará, nebude to ani stát, nebude to ani nikdo jiný. Takže si myslím, že opravdu začít klidně s pravidelnými investicemi, jo, klidně do nějakých ETFek nebo akciových fondů. Jo, vzhledem k tomu, že ten horizont je na důchod dlouhodobý, tak určitě bych doporučila pro začátek tyhle jednoduché instrumenty. Emilio, ty se chystáš? Chystáš? Dobře, já jsem si myslela, že se chystáš něco říct, ale já se tě zeptám, když by někdo řešil teda kolik, ona to nakousla už Eva, ten investiční horizont, když je 50letý nebo 40letý, když to jsou mladí lidé, tak jim možná stačí pár stovek měsíčně, ale když je někomu 35, tak stačí mu 500 měsíčně investovat? Podľa mňa to záleží ako od aktuálnej situácie, v ktorej sa tá žena nachádza, pretože
ženy majú obdobie, kedy nepracujú, pretože sú doma s deťmi, česť výnimkám. Potom majú obdobie, kedy investujú hodne do detí, do ich vzdelávania, do rodiny, takže možno sú obdobie, kedy nemajú veľa peňazí na zvyš a potom zase je obdobie, kedy tých prostriedkov je viac a môžu investovať dynamickejšie. Takže podľa mňa je dôležité prispôsobiť ten investičný štýl a tú výšku investície tomu, k jakej fáze života sa nachádzajú. A preto si myslím, že je aj dôležité, aby ak niekto má proste bankára, nemusí to byť len v privátnom bankovníctve, ale by som apelovala aj na ľudí, ktorí sú z bank, na to edukovanie tých bankárov pre tých bežných ľudí, nielen na to privátne bankovníctvo, aby dokázali poskytovať vlastne to poradenstvo ženám, ktoré je špecificky zamerané na tie ženy, pretože je to proste úplne niečo iné ako treba nejaká kariérna dráha muža, ktorý proste takto postupne rastie plat, rastú bonusy a tak ďalej. U tej ženy v podstate to môže ako nabrať krivku dole, možno krivku hore a potom nejakú stagnáciu. Takže ako treba tomu tiež prispôsobiť aj ten štýl toho investovania. A myslím si, že dá sa začať malými čiastkami práve cez, ako spomínala už Eva, to portu alebo fondy, mať aplikáciu v telefóne a treba úplne taký ako najprimitívnejší spôsob, ak by ste si chceli kúpiť niečo, čo fakt úplne nemusíte mať a není to nevyhnutnosť, tak si povedať, potrebujem to, nepotrebujem, tak si otvorte tú apku a namiesto toho si tých, 5,000 korún na tú kabelku alebo na čokoľvek, čo máte vo výhľade, proste dáte radšej do tej investície. Takže ako fakt vziať to s takou ľahkosťou, nerobiť z toho takú vedu. Hej. Ja som videla aj ženy, ktoré sú úspešné podnikateľky z pomerne veľkých firiem, a majú nulové investičné skúsenosti. My sme sa dívali na firmu, kde majiteľka mala desiatky miliónov českých korún na bežnom účte a pritom ako mala úspešnú veľkú firmu. A keď som sa aj pýtala, ako čo to tam má, my sme chceli investovať do firmy na ďalší rozvoj, ako aby mohla urobiť otvorenie ďalšie pobočky, akvizíciu konkurenta. A ona mi vraví, Emília, my nepotrebujeme peniaze, ja peniaze mám. A potom som videla v jej rozvehe, tam stálo, proste nechcem hovoriť koľko, ale ako spústa peniazy na bežnom účte. A ona hovorila, ja sa tak stydím, ja proste na to nemám čas, ja to neumím, ja nedôvierujú tým poradcom. Takže vlastne mala toľko bariér, kvôli ktorým vôbec neinvestuje a tých peňazí má spustu. Takže podľa mňa ďalšia vec, ktorú je treba prekonať, je taký pocit, že nemám toho dosť, alebo tomu nerozumiem, alebo neviem, ako začať. Či vám je 30, 40, 50 alebo 60, je to proste jedno, dáte 500 korún, dáte 200 korún, proste podľa možností. Takže ja by som z toho nerobila takú vedu, není to ako rocket science, jak sa hovorí. Marketově přikivujete a mě přitom napadlo, jakou máte demografii, kdo vás poslouchá, kolik procent vás poslouchá žen a kolik procent mužů? My moc nevíme, nemáme na to žádný průzkum, takže já můžu usuzovat jenom z e-mailů nebo reakcí, které nám chodí na pořad a potom z těch našich akcí, které pořádáme. A řekla bych, že těch žen tam může být třeba kolem 10%. Což je vlastně ještě docela dobrý, když se podívám na jiné finanční konference a tak dál. No. Ale hrozně se mi líbilo, jak to Emília popsala, vlastně i s tou nějakou pravidelností, což mi přijde vlastně hrozně zásadní, bod číslo 1 začít, protože zase budu citovat průzkum, to už je asi 10., který jsme tady citovali, ale zase podle nějakého průzkumu od chvíle, kdy si člověk řekne, že bude investovat, do té chvíle, kdy tam pošle první peníze, uplyne, já nevím, fakt asi 12 měsíců, jo. Takže já bych to opravdu neodkládala ani na duben, na neděli, ale prostě fakt klidně večer, až přijdete domů, tak si otevřete telefon a je to easy. Ale nenaložte se Etherem, prosím. Terezo, a vy máte tu demografii jakou na webu? Protože vy se věnujete hodně ženám na Newstreamu, ale zároveň jste biznisový, nebo ženským tématům, věnujete se pay gapu. Taky no. Jaký vy máte demografii? Čte vás třeba půl žen mužů, nebo jak to máte? My máme tak 60/40. Ale je to 40 to prospěch mužů, 40 žen, což není jakoby na biznisově špatný, ale my máme právě, jako máme i politický témata, máme i nějaký jiný témata, lifestyleový, jako který zase třeba, kde asi víc, které jsou přístupnější pro ženy. Takže ten celkový potom, ten celkový poměr je zhruba takhle. A ještě tady padlo, myslím, že od tebe, Emilio, že řada žen vlastně investování odkládá, teda 12 měsíců, to jsem netušila, že nám to trvá tak dlouho, než se rozhoupeme od nějaké ideje k akci.
Nicméně realita je, že opravdu řada žen na to jako nemá čas, respektive na žebříčku priority to je hodně nízko, zejména když řeší práci, rodinu. Většina z vás tady se podařilo úspěšně skloubit kariéru s mateřstvím a ještě s investováním. Máte nějaké tipy, jak podpořit ženy, které, i když mají opravdu nabitý ten den, že můžou investovat nějak třeba jednoduše, i když pracují, mají biznis, starají se o rodinu, rozváží děti na kroužky a podobně. Možná kroužky finanční gramotnosti, kam ty rodiče můžou jít s dětma. Ja si tie deti berem sama, takže rodičia majú voľno, ja si ich vyzvihnem a ich vrátim. Ja by som povedala presne, ak si ty povedala, nie, že nemajú čas, oni majú iné priority. A čo ja by som určite odporúčala, dať seba na prvé miesto. A ono sa zvyšok sa posklada. Lebo sú obdobia, kedy potrebujeme viacej sa venovať tej rodine, sú obdobia, kedy sa potrebujeme viacej venovať kariére, ale sebe sa musíme venovať, povedzme si, budeme so sebou do konca života, musíme so sebou len nejako vedieť vychádzať, tak pre mňa je to istá forma takej, že sebahodnoty, sebalásky, že ja sa sama pripravím na ten dôchodok, lebo štát to nebude, ktorý sa o nás postará, niektorí máme dcery, máme možno šancu, ja mám syna, ja moc šancu nemám, takže jednoducho fakt dať seba na prvé miesto. A teda, ak nám to aj trvá 12 mesiacov, ja by som presne išla tým štýlom večer si normálne sadnúť, otvoriť, niečo poslať a potom to zautomatizovať. Nech na to nemusíte mysleť, lebo zvyšok je výhovorky, ja na to nemám čas. Venujem tomu, nech tých 20 minút denne, nech fakt si poviem, tento mesiac sa idem trošku povzdelávať, 20 minút denne si k tomu niečo napočúvam, niečo si prečítam, niečo vyskúšam. OK, za ten mesiac nech si teda otvorím ten účet a potom si nastavím trvalý príkaz. Rovno príde výplata, rovno šup peniaze preč, nemám, neminiem. Ak poviete, že nemáte peniaze, to je tiež, by som povedala, len výhovorka. Ruku hore, kto by mi vedel povedať, koľko za minulý rok minul na akú položku vo vašom rozpočte. Koľko ste minuli percent z výplaty, alebo teda z vašich príjmov na bývanie, koľko na vzdelávanie, koľko na nejaké zabavné aktivity. Ruku hore. Kto vie? No, vidíte. A to všetko ostatné je rezerva. Dokiaľ vy neviete, kam tie peniaze idú, tak nemôžete vedieť, že či ich máte dosť alebo nemáte. A veľká téma sú skryté výdavky. Fakt skúste si sledovať také tie drobnosti. A tu si dám koláčik, kavičku, tú zmrzlinku, alebo ja neviem, každý máme nejakú chylku, však chápeme. Ja nehovorím, že sa ich máte úplne vzdať, vôbec nie. Určite treba to mať v rovnováhe, ale tak nedáme si to prosečko každý týždeň, teda každý deň v týždni, dáme si ho 3krát. No počkej, ale ty doporučuješ, že si člověk má udělat z peněz, který má, hromádku pro radost. Takže proseko si můžeš dopřát z hromádky pro radost. Z hromádky pro radosť, presne. A ja si myslím, že nehovorím teraz, že tu sme nejakej extrémnej situácii, že je niekto jednorodič, alebo že presne, že žena je na materskej, že majú jeden príjem. Berem úplne ako keby priemernú Češku, priemerného Čecha. A keď si pozriete, že kam vám tie peniaze smerujú, vy viete nájsť ako keby tie... Pomysel na to je taká ako nádoba, kde vy nalejete tie peniaze a zrazu zistíte, že pozrite do nádoby, tam už nič nie je, žiadna voda a potom zistíte, že vám to uniká kade tade. Pokiaľ vy neviete, kade vám to uniká, neviete tie diery zaplatať. Čiže keď si spravíte poriadny rozpočet, nájdete tam presne tieto buď skryté výdavky, alebo že žijete nad svoje pomery, nie na svoje pomery, tak istú časť viete posielať. Keď si ju pošlete na začiatku, tak ju neminiete. Tak pozrite presne do obálky pre radosť, nebude radosť, lebo už sme investovali, čiže určite by som to automatizovala a potom vám to už toľko času nezaberie a ženy sú úžasné v tom, že nám to kus trvá, ale keď sa rozhodneme, my potom moc nešpekulujeme. Ja teda som tiež bola 13 rokov na private bankingu, tí muži fakt ľúbia špekulovať a vymýšľať a tu ešte toto, a ešte takáto štruktúrka, ešte toto, ženy nie, oni si nastavia stratégiu, keď ju raz pochopia, sú s ňou OK a väčšinou sa pripravujú na dôchodok, tak vlastne oni idú dlhodobo. A nešpekulujú. A to mám veľa aj času, aj peňazí často ušetrí. Podľa Fidelity prieskumu na spuste účtov žien a mužov prišli k záveru, že ženy majú skoro 1% väčší výnos ako muži. Ročne. Práve preto, že majú ten dlhodobejší cieľ a taký ako konzistentnejší prístup k tomu investovaniu. Máme tady 3 otázky, tak já přečtu první. Ráda bych si začala tvořit rezervu. Něco jsem malinko začala, ale není to nic pravidelného. Co byste mi doporučili, aby to bylo jednoduché a snadné? Kdo máte chuť poradit, odpovědět? No, ja sa teda budem opakovať. Fakt treba si sadnúť na ten rozpočet, fakt si treba, ja viem, že to je pracné, ale sú na to rôzne aplikácie, treba ich kľudne využívať. Pozrite si, kam vám tie peniaze smerujú.
A povedzte si vždycky na konci toho mesiaca, bol každý ten výdavok opodstatnený, fakt som si to potrebovala kúpiť, alebo nie, presne, jak Emilia povedala, potrebujem tú kabelku za tých 5 000, alebo už mi stačí tých 20, čo mám doma. Ja by som ešte peniaze nespájala ani s emóciou, fakt nerobte to, že odmeňujem sa za niečo, mám zlý deň, alebo manžel ma naštval, alebo v robote bolo niečo, nespájať to s tou emóciou a tiež si nehovoriť, nemám na to. Ja to učím už detí a oni už hľadajú, ako si to viem dovoliť. Čiže nehľadať, prečo nemôžem investovať, fakt si zbehnúť ten rozpočet, nájsť tie diery, automatizovať. Odíde to, hneď si vytvoríte rezervu a keď máte rezervu vytvorenú, šup na investovanie. Děkuju. Další otázka tu je, doporučili byste nějaké konkrétní informační webové stránky, podcasty, videa atd., která by byla vzdělávací, nebo zpracovávali finanční novinky? Děkuji. Tak já myslím, že podcast ve Vatě je super. Ten bych si dovolila doporučit. A tak by mě zajímalo, Markéto, vy i Tereza, tím, že se pohybujete a máte vlastně vlastní vy podcast Tereza Web, kde vy sbíráte finanční novinky, inspiraci. Jsem vás zaskočila. No to by byla asi hrozně složitá otázka. Ale jakoby popisujeme to, co se děje, takže trhy. Prostě jako nějak se vyvíjejí trhy, tak z toho prostě jak my děláme zprávy, ať už úplně sami na základě jako nějakých statistik, anebo prostě pomocí třeba zahraničních agentur, jako je Bloomberg. Jo? A potom to jsou prostě klasické jako rozhovory s lidmi, články na nějaká témata, která vycházejí z nějakých dat a rozhovorů s lidmi a takhle. Markéto, kde vy chodíte? Já jsem to pochopila jako spíš osobně, jestli to nebylo myšlené tak, jako kde my osobně bereme vlastně inspiraci. Já určitě taky z podcastů, jak o financích, tak o investicích, pak samozřejmě nejrůznější knihy, rozhovory, docela ráda i chodím na nejrůznější třeba investiční konference. Máte nějakou knížku? Často ženy se ptají, s čím mají začít. Máte nějakou knížku, kterou byste doporučila jako takový intro do světa investování? Já osobně asi úplně nemám. Moje cesta tady k tomu byla asi taková trošku oklikou, ale třeba hodně posluchačů, který nám píšou, tak vysloveně, teď jsme měli soutěž, kdy jsme vyzvali naše posluchače k 200. výročí, který oslavíme v dubnu, aby nám popsali svůj investiční příběh, co třeba pokazili, co se jim povedlo, do čeho začali investovat, proč a tak. A hrozně lidí tam zmiňovalo, že jim strašně pomohla ta slavná knížka Bohatý táta, chudý táta. Já jsem to teda nečetla. Jo, ale to je opravdu jako to je pravda. Klasika. Kdo jste nečetl, tak to je moc dobrá kniha, byť už je teda stará. A vy jste ji nečetla? Já jsem ji nečetla, no, tak to musím musím napravit. Hra a dokonce neviem, či nie už aj Bohatá máma som videla teraz nedávno. Dobrý tip. Terezo, četla jste Bohatý táta, chudý táta? Kdysi jo, a pak jsou ještě vyloženě Inteligentní investor, Benjamin Graham, že to je taková hodně klasika. Jako klasika. No. To je trošku složitější možná na začátek, to bych asi nedoporučila. Jako to je prostě pro opravdu jako tak postaru vlastně, jak se investovalo do jednotlivých akcí. No. A to je hodně tlustá kniha, je teda hodně výživná. Já jsem ji ještě nikdy nebyla schopná dočíst. Dagmar, kde vy se inspirujete? Tak určitě taky na různých webech poslouchám podcasty a procházím si i stránky různých investičních společností, kde většinou bývají zprávy analytiků, ale i vlastně klasické weby Českou národní banku, Patry Finance, prostě tyhle běžně dostupné zdroje. A určitě snažím se na to si nějak udělat názor, ale ještě bych tady i doplnila na tu otázku, ve chvíli, když nevím, jak začít, tak určitě jako pokud jsem digitálně zdatná, tak nějakou aplikaci si nainvestovat, ale ve chvíli jsou tady řady různých poradců, zkušených poradců, takže bych určitě doporučila zeptat se zkušených, ty, co už vědí, a pak už vlastně to jede samo, prostě začít. Máme tady třetí otázku. Jak vnímáte investice do S&P 500, což je jenom pro vysvětlení americký akciový index S&P 500, asi nejznámější na světě, který trackuje vlastně výkon 500 největších amerických firm. S ohledem na budoucí situaci ve světě, bude i nadále růst a bude v něm jistota i do budoucna? Kdo si, Emilia, vyhrala si křišťálovou kouli? Ja by som si netrúfla komentovať ani nič doporučovať. Podľa mňa ako je dôležité diverzifikovať
A ten americký trh proste dlhodobo si myslím, že je ako atraktívny z hľadiska investovania, že je volatilný v poslednej dobe, to je fakt, ale ako by som nepovedala, že je to trh, na ktorý by sme nemali mať nejakú expozíciu, ak sa chceme venovať investovaniu nejak aktívne. Takže, ale žiadne konkrétne doporučenia by som nedávala. Ještě tady máme dobrou otázku. Děkuji za ní. Jak poznat kvalitního investičního poradce? Môžem ja? My sme na toto mali nedávno takú diskusiu. Ja by som odporúčila, ako náhle vy niekam prídete a ten človek na druhej strane vám začne predávať, že toto máme super a toto do tohto zainvestujte, tak rovno prvá červená kontrolka. Pre mňa je kvalitný poradca ten, ktorý, keď vy si tam sadnete, tak on sa vás prvé čo spýta, čo vás sem priviedlo, aký máte problém a ako vám môže pomôcť. Čiže zisťuje vlastne, akú máte situáciu, v jakej ste životnej perióde, či máte už niečo nainvestované, máte nejaké skúsenosti. Pozrie sa na vás aj komplexne ako rodina, to je také špecifikum toho privátneho bankovníctva, lebo chceme či nechceme, málokedy sme samostatná jednotka, väčšinou žijeme v rodine, máme nejaké deti, manželov, môžu tam byť aj ako keby, že rozvedení ľudia, čiže už sú tam druhé rodiny, čiže treba sa na to fakt pozrieť komplexne a pokiaľ on nezistí toto všetko o vás, tak vám nevie poradiť, lebo to pre mňa je ako, ja mám teda tiež sama klientov a pre mňa by to bolo, že úplne varenie z vody, že ja nemôžem povedať, tak a ty poď tu do presne amerického riadeného portfólia, lebo to je perfektné, lebo Amerika, začne to tam ospievať, keď ja vôbec neviem, že či ten človek tuší vôbec, čo je Amerika, vôbec tuší, čo sú akcie, čo je riadené portfólio, čo proste vôbec nie. Čiže načítam si toho človeka, zistím, čo potrebuje a postupne vlastne hľadáme nejakú stratégiu alebo riešenie. A keď je to prvoinvestor, ja si dávam tiež pozor na to, aby som v prípade takýchto poklesov sa s ním skontaktovala, nielen keď predám a už teraz zabudnem na veky vekov, ale pýtala sa, či je v pohode, či to psychicky zvláda, lebo akože viem si predstaviť, že prvýkrát a rovno to šupne 10%, tak môže to byť psychicky náročné pre toho prvoinvestora. Bohužel čas se nám krátí. Máme poslední 58 vteřin, tak honem rychle. Mě by zajímalo, jaké máte investiční plány pro letošní rok. Začneme, Terezo, od vás. Na co se chystáte investičně? Já spíš jakoby pokračuji v tom, co tak nějak si přikupuju a tak, ale jenom ještě v rychlosti k těm kryptoměnám. Nechci tady někoho zatáhnout úplně zase jako do bažiny, jo, protože jako pořád ty kryptoměny, jako děje se tam hodně podvodů, tak jenom jsem chtěla říct, kdyby někoho to zajímalo, nebo tak kupovala bych je jenom přes regulované subjekty, nebo subjekty, co jsou na burze, aby se člověk aspoň vyhnul tady těmhletěm, jako tomu, že mu to někdo prostě zlikviduje. Určitě bych nekupovala třeba přes nějaké jako místní dílery, prostě dá se to kupovat přes Revolut, jako jednoduše a aspoň ten Revolut má bankovní licenci a je to prostě jako nějaká prověřená firma. Coinbase. Děkuju. Markéto, na co vy se chystáte letos? Já jsem dlouhodobá investorka, takže budu držet směr, zůstávám teda i v Americe, zůstávám zároveň v Evropě a pokud vás zajímá to, kam se to bude vyvíjet, tak ještě rychle pozvu na naší akci, kterou máme 7. května na Vysoké škole ekonomické, tam se to dozvíte. Já se tam chystám a moc se těším. Evo, v krátkosti, na co sa chystáš? Ja sa chystám niečo dokúpiť. Mám nejakú hotovosť, ktorú chcem začať, ktorú chcem príjmuť, aby pracovala pre mňa, keď to takto poviem, ale tiež pokračujem v tom nastavenom portfóliu, kde ja sa snažím teraz tento roku doinvestovať viacej vzdelávanie, čo by som tiež každého povzbudila. Vzdelávať sa. Keď sa zlepšíte v tomto, všetky ostatné časti života sa vám zlepšia. Děkuji. Emilio, jaký ty máš investiční plány? No, moje plány sú spojené vlastne s novým fondom, pretože my by sme chceli urobiť prvý closing toho fondu niekedy v prvej polovici tohto roka. A s tým samozrejme potom súvisí aj to, že ten fond investuje do konkrétnych firiem. Máme v pipeline firmy, ktoré sú jak v oblasti vzdelávania, tak v zdravotníctve. A tým, že ja som vlastne ako zakladateľkou alebo manažérkou toho fondu, do každej z takýchto investícií musím koinvestovať. Takže pre mňa každý nový deal v portfóliu toho private equity fondu je aj osobná investícia. Takže to je môj plán na tento rok. Dagmar, jaké sú vaše plány?
Tak já v tuto chvíli budu držet svůj dlouhodobý investiční plán, což jsou vlastně pravidelné investice do akciových fondů, nejenom amerických, evropských. Moje portfolio je diverzifikované, ale myslím si, že pro letošní rok už by možná mohla zase přijít zpátky alternativa investic do nemovitostí. Takže mám připravený nějaké prostředky, pokud by byla zajímavá investiční příležitost do nemovitostí, i vzhledem ke klesajícím úrokovým sazbám to případně doplnit nějakým úvěrem, tak pokud by něco zajímavého bylo, tak bych zainvestovala i do nemovitostí v letošním roce. Já vám moc všem děkuju za vaše skvělé názory, za sdílení. Už jsme nenávratně u konce. Já doufám, že se nám podařilo vás inspirovat a budeme se zase na vás těšit někdy jindy. Keď môžem ešte na záver, aby sme vás trošku vyprovokovali k akcii. Ak by ste každá sa pozreli na susedku vedľa seba, našli si jednu partnerku, prípadne ak ste nepárny počet, tak môžete byť aj 3. A povedzte si medzi sebou, čo urobíte v najbližší mesiac, aby ste sa v tom investovaní posunuli, či už to je nejaké vzdelávanie alebo nejaká malá investícia. A vymente si čísla, zavolajte si za mesiac a zistíte, ako na tom ste. Údajne, keď urobíte takýto commitment alebo záväzok na vonok verejne voči niekomu, tak máte 95% vyššiu šancu, že to reálne urobíte. Takže to máte jako domácí úkol v rámci pauzy, která předpokládám nasleduje. A jestli ještě budete chtít nasát informace ohledně investování, tak program v sále číslo 10, kde je investiční zóna, tak tam jsou ještě 2 body programu, ženy ve startupech a investiční principy. A jestli chcete ještě větší commitment, tak mi klidně za měsíc napište zprávu na LinkedIn. A já budu ráda, když budu přehlcená, protože to znamená, že hodně žen se rozhoupalo. Moc vám děkujeme za pozornost a já vám děkuju za vaše názory.